Nechceš ještě jeden ten reaktor? Co se z něho dá udělat dalšího, krom toho motoru? Vůbec nevím. Já ho vykopu, v pohodě, běž dál zatím. Jdeme dál, teď to je docela dost velký, ale tady... Citrone, pojď sem! Nemůžu, kopu! Už je tady! Čau se, já jsem další videjka a dneska rysuju Citron. Takže já zdar lidi. A dneska tady máme další díl z naší série. Hrdinové věku. Jo, přesně tak, po delší době tady máme každý, no ne každý, další díl z hrdinu věku. A byli jsme teď trošičku sami indisponovaní, tady Citron byl na kempech, já jsem byl teď úplně taky totálně úplně v řití. No počkej, takže... v Japonsku, v Chorvatsku, na Gamescomu, on byl pořád pryč. Přesně tak, já jsem teďko se dva měsíce vůbec nezastavil, takže to bylo pěkně docela složitý tady, ale jak už se právě mohli vidět u Citrona v minulém díle, tak jsme se konečně prodrali tady těma různýma, ježiš, až to Citron lívnul, prodrali jsme se spoustou dungeonů v minulém díle u Citrona, takže se nezapomněte kouknout, máte ho když tak dole v popisku videjka, a no, dneska právě budeme pokračovat tady v tomhletom honu na ty největší bose, co tady v tom Twilight Forestu vůbec máme. A dneska půjdeme tady do téhletý věže, lidi. Vím, že jsme tady do téhletý věže chtěli jít, ale furt se nám to nedařilo. Byly tam takový ale... ty chapadla, že jo, temný. Jo, přesně tak. No. Ale protože jsme porazili toho Night Dark Knight Phantoma, nebo jak se jmenoval. Jo. Tak díky tomu tam nejsou a už máme otevřené dveře, viď? Přesně tak, konečně se můžeme dostat tady do mě. Koukejte lidi na to, už to funguje, ale přijde to ne? No, já se pořád lokuju, klidně, ojo, už tam já koukám, že tady stojíš na místě, tak asi nebude. No počkejte, já vám to ukážu, abyste to viděli, čuš na to. Ukaž to. Jak to pes zmizelo? Já jsem taky zmizel, ale nevím proč, hele v pohodě běž dovnitř, ognu a portnu se na tebe. Jo, já jdu dovnitř, protože už jenom kvůli tomu, že tady budu mít bezpečno, tak se do ní takhle tady do téhletý části můžu dostat. Dám si tady třeba dám si tady světlušku, poslední, mám světlušku, dobře, tak ji tady se takhle strčím. A já jsem sbíral. Počkám na Citrona. Asi 30 jich mám, takže ti klidně nějaké dám, jenom se mi tak jo. Tak jo, jsme konečně zpátky, teda Citron se už konečně normálně připojil. A co říkáš na to, jak se to otvírá? Je to dost cool, jako takovouhle animaci bych bral klidně i doma, víš, na záchod třeba nebo tak. Ale pak si představ, že spěcháš a ono se ti to nebude chtít otevřít, co ti to zase... To je špatný. Ale já jsem bych chtěl ještě říct, že já jsem tady zjistil jednu takovou zajímavou věc, že já jsem tady jen tak prostě bouchnul do věže, tady do jedné věci, tady tamhle do té dňurky, nebo takový do černého, nevím, ono se to jmenuje Infested Towerwood. No, přesně tady do toho si bouchnul a ono z toho vyleze takový brouček. Vidíš to? Jo, vidím ho. A Karmo by mohl jít za náma, pojď za mnou. On kouká na tebe. Už je tady. To je silverfish. No a když ho zabiješ, tak z toho vypadne takováhle věcička. Mm-hmm. Jmenuje se to Borer Essence. Jo. A když na to dáš účko, tak musíme z toho jakoby vycraftit takzvaný Karmite. Tady ten Karmite, já jsem to ještě zjišťoval, je na to, aby se vycraftil Karmite reaktor. A ten reaktor potřebujeme na to, aby jsme vytvořili... konečně nějaký ten Coal Engine, jo, který teda potom potřebujeme. Jo, to je potřebujeme. Základ toho engineu. No počkej, ale právě. Tak to je super. My jsme si totiž říkali, že možná vás tyhle dobrodružné epizody nemusí tolik bavit, protože tam není ten progres, ale vlastně my kdybychom se do téhle věže nedostali, kdybychom nezabili ty bose předtím, tak nezískáme tohle, neuděláme Karmite, no a žádný engine nebude, takže my to musíme udělat. Právě, my to všechno tady musíme udělat a zároveň jsem koukal, že musíme i sebrat tady tyhle ty 4 dřeva, protože my to budeme právě na to potřebovat. Takže já jim tady seberu 4 dřeva a vlezeme do té věže konečně. Mm-hmm. Kopu to nad tím, kopej to dole, nebo jiné. Jo, kopu to všechno. Kopu dál. A jdeme se rychle do toho dát. I zároveň ještě potřebujeme gástýr, takže to tam musíme někde sehnat. No, to získáme. Podle těch gástů. Těch gástů tam bude snad docela dost, jako. No já doufám, že tam bude jen jeden, ale snad nám to padne. No oni by měli být jeden, jakoby jeden hlavní, ale pak by tam měli být nějaký ještě menší, takže to se fakt těš. Ty dětičky tady. Přesně tak. Černé děti, je. Co? Dobrý. Já jsem tady rozsvítil, ale tady. Rainbow Oak Leaves. Jo, ty jsi šel schody. Aha, já že kde seš? Koukej, Rainbow Oak. Hezký, tak to skácím a ty mi zatím hoď prosím nějaké světlušky, já jsem ti dal všechno, co mám. Jo, pravda.
Tady máš teda nějaký světlušky, máš ty hezky rozházený, ale co jsem teda chtěl ještě říct, že měli bychom tím pádem asi kopat do těch dír, když uvidíme, hele, tady vzadu, pojď sem. No, nepadlo se. Tady tohoto bychom měli pár ničit, aby nám z toho vylezly tady ty brouci, aby jsme mohli dělat ty karmajty potom. Jasně, chápu, chápu, až něco potkám, tady je třeba černý, no, červený brouk. Hezky. Foj. Je můj. Dobrý, dobrý, to bylo fajn. Tak super. Hele, nepotřebujeme prosím tě tohleto věcičku, ten... Co jsi to tady udělal? To kde? Já to nebyl, to samo. Vidíš tady to nahoře? To já nebyl, to jsem tam objevilo. A k čemu to je? No to nevím, ale je to hustý. Počkej, a co tamhle ty dispenzery, to už si zkoušel otevřít? Jo. Možná to nejde ani zničit, to je divný. Zajímavé. Počkej, ale kotlík můžeme rozstavit doma, A ten breathing stand? Jo, ten nemáme, o pozor, tak ten si umím. A my ho ani nemáme zatím. To nemáme, bereme. Bereme to domů. Víš co, Omega Gamer to chci domů. Přesně tak. Ale tak jo, tak jdem. Aha, ale ne všechno jde zničit očividně. Počkej, tak podlahou. To je zvláštní. To bude trvat věky. Aha, tak tudy asi nemáme jít očividně. To je divný, ale... Ale to by šlo tady tudy přeskočit, počkej. No tak počkej, já zkusím tady zničit ten encased tower wood. Ha, ne! Já schválně zkusím zničit, uvidíme, jestli se to taky nahradí. No nahradí se to! Ono se to automaticky jak bourá, tak nahrazuje, což je hustý. Ale jo, jde to. Reaping block, ale jsem proč? Já už to vím, pojď sem, nemusíš tam, jo, přeskoč to. A dej si tam blok pod sebe rychle a dostaneš si nahoru. Jo, ten encased, no tak co se dá dělat, pak si ještě vykopem jeden. Hle, hop. No, rychle a hop. Musíš rychle, jde to, fakt. Jejda. No já tak. Já to udělal, no vidíš, že to dobrý. Nevadí, prokopej to a pojď dovnitř. Dobrý, koukej, tady je totiž takzvaný anti-builder, což má být asi zařízení, který nám to dělá těžší, já ho vykopu. Tak to vykopej, protože no ale fakt asi. Ty krumpáče, jak jsme získali u toho Night Phantoma minule, tak mají na sobě Fortune 2, jsem zjistil. Wow, což je super, nice. Protože můžeme kopat tím, to je bezvá. Zajímalo by mě, jestli to funguje na ty nový ohréčka v tom normálním světě. No hele, a bloky zmizej nebo ne? Nezmizej. No ono jich tady možná je víc těch anti-builderů, tamhle vidím další. Jo, tamhle, jo. Hele. To je zajímavý, proč to tady takhle je. No to je právě, aby to bylo asi těžší, protože jinak bychom se jen vystavili nahoru a hotovo. Pozor. Což bychom teoreticky mohli. No, dobrý. Nic jsem z toho nezískal teda, no nevadí. Hlavně, že volám, je creeper, bum. Je, melouny. Jídlo. Creeper. Pozor! Bezva. Ryby beru, torčky beru, mapu beru. No počkej, tak já tady rozsvítím. Ježíš má zase tady ten brouk. Já stejně nemůžu to kopat, ježišmarja, ani nic dávat. To je nás schoval, pane Vendalo. Au, já jsem zaslepenej. Co mě zabíjí? Brouk. No ale já jsem tady, já jsem tady. Co teď? Už dobrý, já jsem byl ve spory. Tak, dobrý. Říkáte dobrý, si, když jdete zničím? Po zhasnutých schodech, bude tam příšera, no ve skutečnosti máte ve schodech citrona. Co tak je? Jsem tam? Až tak? No jasně, sleduju vás. Tak. Dobří, tak dobrý. Dobrý. Tak jo, tak jdeme nahoru, jdeme vejít zase. Určitě, určitě. Co to je? Jaký golem? Karmajtový. Hustý. Možná z něho vypadne karmajt sám o sobě. Že bychom to měli jako lehčí, no to by bylo boží. Ale umřel už? Jo, zabil jsem ho. Mizel. Tak nic, jdeš tak nevypadlo nic. Jo, počkej, já se najím. Ne, nepadlo, no, bohužel. Jak jsem tady na tebe čekal, tak jsem jak si vyhladověl. Pohodě. Ten brewing stand tady necháme, protože on je stejně unfamiliar, takže by se nám vyhodil, ale vzal jsem ten kotlík. Jo, já tady ještě seberu dalšího brouka. Pro ten stand se vrátíme potom. Je, on vypadá tak nic. Ber brouky. Pozor, máš málo toho. Životu, no. Ono se to zdá, že mám málo, ale já mám pořád ještě půlku normálních životů. Ender dust. A jo, taky ho mám, no. Co z něho? Stardust. No, a nebo, no to je normální, hele, to, i když jsme rozstavili tu ender perlu, tak jsme pak, nebo takhle, my jsme... přece měli ty ender shardy, že jo, z toho jsme získávali dust a z toho pak perly. Jak jsi na tom jezdil, ježiš, to je vtipný. Citrone, zabij ho, dělej, onem. Snažím se. Dobrý? Jo, v pohodě. Jo. No hele, já bych si možná mohl vzít
I to jídlo sem. Koukfen se vyhodím, to nepotřebuji. Tak jo, jo, koukám, že tady to máme celkem složitý teďko. A je to zábava, zase aspoň změna. To jo, no. Vem si, dobrý. Hele, na Minotaura jsme byli v podzemí, že jo. Na tam ty rytíře jsme taky byli v podzemí a teďka najednou lezem zas nahoru, což je super. A potom za chviličku, je, hele, co to? Spawner. Monster spawner, ale to jsou ty ghastové. Ale karmajtový nějaký, ale počkej, tamhle nahoře jeden je, vidíš ho tam? A jo? Tak získáme z něho týr? Možná. A on je nějaký malinkatej. Jo, spadl týr, jdu pro něj dolů. On je nějaký malej. Dobrý, klidně znič ten spawner, já už jeden týr mám. Je. Já jsem spadnul. Tak, Citron tam skočí pro ten týr a za chvilku vendali. Já tam taky jdu. No, jak si, no, trošku vezmeme jsem. To dva. Aha, já jsem trošku hapal. Ha, tady další. Aha. Ne, on vyletěl nahoru, ale hajzlík. Znič ty spawner, jen tak střílej, teď máš luk. Ne, já ho nemám. Vždyť jsi ho dával do truhly. No právě. No a ty ho nemáš? Dole v truhle? No v truhle, ale dole. Aha, no tak to nebo já, když tak luk mám a máš aspoň šípy? Ne, ne. Ty jsi nevzal ani ty šípy, hlavně že jsi se tam připravil. Prej Citrone, já tady dám šípy všechny naše. Tak jo. Sakra, škoda no. Ne, ne. Já jich mám 17, tak já je budu šetřit teda tím pádem. Jo, jo, šetři to. Na 100%. Že musíme tamhle? To musíme skočit? Ne, nemusíme. Jo, já to skvěle zkusím. To jo, hele, parkourovej mistr. Já ti dám mistře. Získal jsem z něho raw ghast meat. Wow. To jsem ani nevěděl, že mají maso, to je fajn. Hele, kovadlina, to beru domů, to je 31 minutu. Co to je? V pecích nic není. Čárkou. O, tady aha. Je čárkou. Tak to jo. No, dáme další antibuilder. Další čárkou. Citróne. No já promiň, já tady sbírám uhlí. Víš co, za chvilku je Mikuláš, budem rozdávat. No, pojď, ale nevím co budem dělat s tím antibuilderem. Jo, počkej, já ho můžu dáme zničit. Dobré, já ho zničím. Tam já není do šánu, takže super. Jo, to mají takhle chytře udělaný, že jako... Asi jo? Nevím, nevím, já si... Koukej, koukej, antibuilder je... Ještě není zničený. Až teďka. Dobrý. Citron to občural, koukej. Už zase? Jo, hele. Pojď dolů potom. Počkej, já si... A víš, co by mě třeba zajímalo, jestli schválně třeba tady... Jo, to už já už jsem to drahá. Udělal, pojď za mnou. Počkej, můžu projít, prosím, dobrý. Tady je další. Hele, já se schválně chci kouknu, jestli tam náhodou... Ne. Není žáká čestka. Ne. Není? Ne, já nevím. Ale líbíš mi to slovo. Ne. A co když tam je čestka? Ne. Třeba jo? Ne. Zkus to, ne. Ale podle mě ne. Tady máme další antibuilder. Bože, brouci, pojďte kolik sem. Jich tady je? Ty brouci si mě nevšímají. O tě nemají rádi broučci. Jsou broken. Ano. Přesně tak. OK. Teď se mi hitlo. Možná to je poslední. A stejně je to poslední. Ten dali, kašle já to. Budu muset, protože přece jenom nic tam není, jak jsi říkal. Co se na mě portnout? Jako já to můžu rozbít ten antibuilder, ale... No jo, tak já to rozbiju, pojď. Pojď, prosím tě, tlem se. Děkuju! Je, yeah, no, máš tady brouka. Něco. Je, yeah, kotlík. Kotlík. To je dobrý, Franta kotlík. Hele, jste i další brouk. To si klidně sněz. Jo, vem to z toho, super. Kolik toho máme? No já toho mám u sebe, jen zabiju toho brouka. 14, 15. Já právě nevím, jestli to bude stačit nebo jo, že... Bude nebo jo. Dobře, hele, tady tudy ne, tady tudy v té vodě asi nikam, takže jdeme zase nahoru, no. To, já jsem koukal, že ta věž je celkem dost vysoká, abych se přiznal. Ale mě to nevadí, jako já se těším na ty odměny, protože vem si, že my jsme zatím u každého bose našli něco novýho. Konkrétně teďka jsme našli třeba meč z 9 damage, což jsme neměli předtím. Jo, to je super. A brnění vlastně, to jste si mohli všimnout už na začátku epizody taky opět, které jsme neměli. Citrone, máme tady teďko trošičku jako asi checkpoint, máme tady asi nějaký, ale tam nemůžem. Třeba se to musí vyřešit, třeba je to nějaká hádanka. Hele, ale na druhé straně... Tady můžu. Jo, na druhé straně to jde otevřít, tak tam tudy asi nemáme zatím chodit. Možná, dej to někam vede. Jast. Tady taky, ale je tu tma. Golem. Já tady mám sticky piston, nevím proč.
Co to? Hele, tady je, když tak kdybys chtěl, tak tady jsou schody nahoru, nevím, co máš ty. Já tady taky mám schody nahoru, ale... Tak to každý asi nejspíš proskoumáváme jinou věžičku. Na 100%. Ono to má trošičku, jakoby takový... Ježiš, trošičku věžičku. To vede všude? Tady to je hrozně obří, musím říct. Je, Carmite Golem, nazdar. Taky jsem potkal, rozhodně zabije, něco z nich musí padat. Budu. A jsou pěkný. A nic z něho nespadlo. Škoda. Škoda, no. To kamaš, já mám, teda teď to hrozně obří ti řeknu, ale. No to teda, jako já tady procházím, ježišmarja, a já jsem teďka došel v té věžičce wow. Do patra, kde jsou 4 další dveře. Víš, co já ti řeknu, my se musíme dostat prostě, my jsme to jako, jak to říct, jakože to obejít podle mě musíme. No asi jo, ale já už... Dles ven, hele, já jsem tady. Ahoj, Vendali. My se musíme podle mě dostat teďko tady do té hlavní budovy, což je podle mě, já tady teďko půjdu jakoby doleva, nebo doprava, sorry. Nejde tam skočit tam do toho vodního bazénu? Můžeš to zkusit. A když tak se portnu na tebe, jo? Jo. A tady jsme... nebyli. Asi. Možná ne, počkej, jo, já jsem myslím... Jo, tam jsme přesně byli a tam jsme se rozdělili, přesně tam. Jo, takže... Tak tam zůstane, no, tak já už jsem asi... zase nahoře. Jo. No tak já jdu asi tady tím směrem, teda kudy jako bych asi měl jít. Taky jdu nahoru a uvidíme, no. Jejda, už tady po mě někdo hází něco. Sakra, zase gás to vešlo. A nešlo by se prostě vystavět nahoru a tam rozbít nějaký bloky? Já právě si myslím, že asi ne. Jako ještě to zkusíme chvilku a uvidíme. Já to když tak zkusím, já bloky mám. Nějaký. Ok, 4. No, tak 4. 4 bloky mám, ale já si je mezi sebou namnožím. Takže já můžu tady takhle taky sem nahoru. Je možné, no variace. Podle mě fakt musíme jít tamhle. Podle mě to musíme fakt tamhle. Truhla. No. A je v tom dort? To zkusím. A počkej, zkusím. To je super, ten dort se jmenuje Experiment 115 a je to jeden ze druhů jídla tady z Twilightu. A když právě sníš všechny druhy, tak se ti odemkne ten, víš co myslím, advancement. No, no jak si já jsem umřel, sakra. Tak se porčíš beští. Jo, máme to! Jo? Jedli jsme všechno jídlo z Twilightu, jestli chceš, tady si můžeš vzít 6 dortů. Je, yeah, super. Enjoy. No, a já musím najít prostě svoji mrtvou teďko. A jo, vlastně, když my to tady máme s těma mrtvolama takhle složitý. Jak tak koukám, když já půjdu tamhle tím směrem, takhle tady tudy nahoru, tak bychom se mohli dostat tam do té věže a může být ještě vejš. Citrone? Je, já jsem to přežil, to si děláš srandu. Jo? Jo, já jsem spadl. Ale... Já mám asi takovou věc, že asi vím, kudy máme jít teďko. Nahoru. Já, jo. No, pojď za mnou. No, já nevím, kam jsi jel. Já jdu s umá pod dolů. Tak dolů nebo nahoru? Dolů. Mám... A... Mám se portnout na tebe, já už totiž stavím nahoru. Jo, ono to je locked a proto. Já se tam portnu, jo, nebo do... Se, portuj se. Je! Pozor! No, se snažím, teď se nějak dokonce i laglo. Viď? Nevím, co se tady děje, tady bude spousta hrozných pavouků. Jo, já jsem na tom, ne, na spawnu, tady z Twilightu a máme tady vyházených asi 8 kompasů. Já vím, právě no. To je hustý. A já ti tady mám furt, takže já nevím, jakoby, že, no, že se spavnul tam. Já už jsem se na tebe portnul, ale mě to hra ještě neřekla, takže já se relognu, neřeš. Jakoby, okay, zadal tak jsem jo. Příkaz, ale nenačetl se terén. Tak až se Citron teda připojí, tak to bude v pohodě, ale mezi tím já tady musím zničit ten spavner na ty pavouky, protože to mě fakt jako triggeruje. Dobrý, pavouci už by se neměli spavnovat, já to v to teda doufám, tady si dám světlo. No. To je super, že jsi takovýhle aktivátory tady ty. No jo, okay. Jsem rád, že nemám svoje věci až dole, ale spadl jsem na nějakou střechu. No, buď rád. Ale byli tam gasti, já tam nechci, já se bojím. No, ty gásti se tam teďko najednou záhadně objevili, takže to bude teďko ještě docela složitý teďko s nima. To jo, jinak čeká nás ještě dalších 5 bosů, jestli to chcem dodělat celý a nelžu, jak vidíš. Sakra, pardon. To je špatný, je! Yeah! Ale každý... Tavrký! Našel jsem tavrký, no. Můžem pokračovat dál! No, já potřebuji zvevit. Tak Citrone, jestli si chceš zabojovat s gástem, tak nahoře nad náma nějaký gástové jsou, jak tady vidím nějaký bugnutý nožičky. Chapadilka. Ale, jelikož já byl tam nahoře, tak jsem získal tavrký. Pojď sem, můžeš si to odemknout. O, děkuju. Jo, tak... Podle mě aha, pravím na to. Proto jsou tady ty značky toho key. Aha, počkej, ale my potřebujeme 4. Aha, no do hajzu. A nejde to obkopat?
No, asi ne. Já to zkusím, nikdy ne. Takže lidi, my jdeme... No počkej, zkus to, no. Zkus to schválně, jestli to bude vykopat. No vykopat to jako jde okolo, ale nevím, jestli si to stavím i do té chodby. Počkej, ještě vykopu dvě. Tak si tam dáme nějaký bloky, ne? No to jo, ale jestli bude zničit jako i ta stěna za těma dveřma. Hele, jde, vypadá to. Tak to udělej, bude to jednodušší. To je dost hustý. A tak ono nám to netrvalo zase tak dlouho, ale do epizody se to moc nehodí, to hledání dalších klíčů. Jo, no, potřeba, ale tak jako, víte co, našli jsme jeden, víme, jak se to nachází. Ukázali jsme tak, vám to, pojď. Přesně tak, pro nás to není. Aha. Tak, dostali jsme se teda dál, tady jsou další pavouci. Je. Mají nějak málo hápek, to je celý nějaký divný. Teď nepomůžu, já nevím proč, dneska se mi to nějak posekává, ale ta epizoda, co jsme točili ke mně, tak ta šla dobře, takže jestli jste neviděli, tam je to v poho. Tak jo, pojď nahoru. Pojď se mnou, pozor. Jakmile to půjde, tak půjdu. Jo, takhle. Utíkej, neboj se. Jejda, no já moc utíkat nechci, je tam docela dost příšer. A sakra. Ale bojujou proti sobě, nějaký divný asi, nějaký rebelové. Já se lognu, znova radši to bude rychlejší, ale zas mám luk, tak ti zachráním, neboj. A pamatuješ si, jak to, jak si nějak někdy na začátku říkal, myslím, že budu říkat, Citrone, mi to nejde. No. Tak teď pomůžeš říkat ty. No, dali, je to nejde. No jo, tak ty jsi to přeinstaloval, tady machruješ, ale ono, kdybychom to měli přeinstalovat, však kolik je tu modu, 250, ne, nějaký? No, a já jsem právě umřel. Ne. Tak jsme se konečně tady sešli s Citronem. Už jsem dal tu... nám to teda velký úsilí, ale koukni, Citrone, co to tady teď momentálně máme, nějaký asi hlavolam. Jo, tohle to jsem viděl, to musíš mačkat ty páky, ale nevím jak. Já myslím, že jen všechny, že máš prostě zmáčknout. Aha, koukej. No, tak zmáčkni všechny, já tady zatím zabiju nějaký brouky. To mi jde. Sem se můžu dostat, OK, takže my si postavíme v podstatě takovou, jak to říct. My si postavíme cestičku. Ty dobrý pojblivý mosty. No jako když to narazí na něco. Zatáčí to, dobrý. Rychle. Dobrý. Aha. Toho to jde zase úplně kam jinam. Ale jdeme zatím, ono nás to dovede. Tady to zatočí doprava určo. Ne? No to jde dolů. Tak to jdu zpátky. Jo počkej, my můžeme jít tamhle nahoru, já už to vidím. Hele, když půjdeme tady tudy. Víš ty co, Mendali, víš ty co. Počkej, to je jednoduchý teďko, neboj se. Je to jednodušší, než se zdá. A potom se dostaneme tamhle nahoru. Když půjdeme tady sem. Když půjdu sem, tak tady máme další, koukej. No já to vidím, neboj. A se tam staví. Ježišmarja, telenoch. Není to zase tak těžký. Ale tady vám rozsvítím. Já rozsvítím. Já jdu tady nahoru. Teď. Tohle to zapnu. No, ale teďko kam se dostat, jak se dostat tamhle nahoru? No. Ty máš právě ten anti-builder, no. To je nejlepší. Ne, počkej, ty jsi šel na špatný místo, Citrone. Popnu se, jo? No. Dík. Portuj se. Jsem na tobě, neboj. Teda co? My jsme, ty jak jsi tam byl tamhle, tak tam se musíme dostat, počkej. Hlavně, že jsem tam byl. Já vím, no. No to jde takhle dolů, what the f. To nechci. Jak jsi zastal tamhle? Vystavil jsem se. Tak se tam musíme vystavit. Ne, nemusíme, skákej. Jsem tam. Nesmíš být tak zbrklej. Aha. Aha. Tak jo. Radši tam zůstaň, kdyby to náhodou šlo dolů zase. Aaaa, jde to dolů. Takže musíme na ty redstone lampy. Jo, jdeme na redstone lampy. A teďka takhle a... Tam už by neměl být ten anti-builder. Nemáš blok ještě jeden? Dva. Aaaa, tak jo, tak to tam dej a já se na to portnu. Dobrý. Se omlouvám za zvuky, ale já jako když padám z takovýhle vejšek a je to tak těžký se dostat nahoru, já to nechám už. Golem. Jsi zvyklý, já vím. Jsem zvyklý z Lucky bloku právě. Je, pozor. Dobrý, takovýhle ty bločky z těho padají, vidíš je? Bločky, uniforma. Jo tyhle cty, tak to už je mám. Tak to jo, čapka. Tak, no a my jsme se dostali konečně tady nahoru, takže díky bohu, možná už za chviličku bude boss. Tohle bylo těžké wow. Na dlouho, minule jsme zvládli dva, ale za to to bude stát. Koukej. Hele, koukej se. Ká?
Takovýhle okno. Low grey charcoal. Hezký, tady to schořelo asi předtím. Wow. No teď budou podle mě dvě cesty. Já... Oh. Tady to hoří už. Už pracuju zase na našem profesionálním zaklíčovaném průchodu. Je, no tak my musíme tudy, no. Takže bychom potřebovali tak 8 klíčů, mi chceš říct, jo? No, já už to kopu tam, až kam máme jít. vidím, kopu ten spodní. Tak, super. Tady to budeme mít hotový, já tam hodím věčko... Jo, já tam hodím blok. Hoď klidně. A jdem. Dobrý, tak jsme šikovní klíčníci a šafářníci. No, celkem jo, si myslím. No, taky tam máš mraky? Ne, ale já je mám možná vyklý upřímně. Je, my můžem tudy. Hele, tady je normálně spawner na blaze, tak to zničím. To tady je fakt tak komplikovaný, lidi. Už jsem někde, víš, nevím kde. Tady je bludiště, ne, už dobrý. Schody nahoru, můžeš za mnou. Jdu. Dobre, rychle, běž, utíkej, dobrý. Snažím se. Tady tudy, pod za mnou. Já tady zabijím brouka. Já to zabijím teďko Endermana. Hej, zemři. Vypadni! Zemři! No dobrý, mám 20. Dobrý, je pojdem, ale mám mal hápek. Tak se dohýluj. Snažím se. Ty, rozsvítíme trošku. Jo, jdu na něj. To je černý tady a bílý muž vedle sebe. Docela to tady jako jede, abych se přiznal. Člověk no má šanci si nafarmit ještě šípy, koukám. No? Dab ho! Dobrý. Já se taky musím dohýlovat, jinak tam nedojdeme. Já se bojím, aby jsme tam vůbec došli jako. No ale mám 16 šípů, tak já doufám, že bude střílet, aby jsme to ani mohli odrážet. Dobrý, ty jsou jenom normální. Dobrý, to jsem zabil. No to jsou takový jakoby malý parchanti, no. Co se stane, když to zapnem? Počkej. To kde? Oh, citrone! Co mělo být to prostě? Gastýr? Co to? Wow. Sakra. To vyvoláváš. Co to sakra bolka je? Citrone! Právě vyvolal toho bose, kámo. Myslíš? No, já myslím, že jo, ale já to ještě si... Ne, to jsou malinkatý, to jsou jenom malý. Tak do nich. Tak. A počkej, co se ti stalo s tím? No nic, pobral jsem to normálně a teďka máme dva ty karmajty, okay, nebo karmanajty. Super, tak to vám určitě. No a když budeme mít redstone ore silk touchem vzatou, tak to můžeme udělat, ten reaktor. Jiný způsob není. Když se žereš ten raw ghast meat, tak získáš na chviličku levitaci. Fakt? Ale to je taková ta zlá levitace, ne? No to, Koukej. No, to je ta, co tě vezme nahoru, jako to tle. To není jako fly, že jo? To je levitace. Je, tady jsou karbajty! Ber to. Vidíte, a kdybychom sem nešli, tak tohle to nikdy asi nemáme. No, hlavně prostě my to potřebujeme udělat, no. To je to nejhorší. Tak já to zase vycraftím. Karmite mám další. Dobrý, já zase vycraftím tenhle ten, co ho tady připravili. Takhle. Počkej, to je Karmite reaktor. Už ho našel? Tady je? Já ho zkusím zničit. Vykopej pokud ho. To teda bude fungovat. Právě kdyby jsem ho bral, tak ani nemusíme nic craftit. To by bylo super. Prosím, vypadni z toho. Ne, on mě musí bouchnout zrovna v tu poslední chvilku pavouk. Kdybych ti to zapnul, Ne, že je to, pár z toho pár vypadly ty malinkatý gástové. To nechcem, no asi. To právě vůbec. Tak, počkej. Vypadnul z toho, to, jo. To je super, tak máme vlastně to nejdůležitější na motor. No, takže budeme vlastně mít... můžeme... Hele, super. Reaktor idle. Super, nice. Budeme mít ten koul, že jo, koulovej, myslím. Jo. Můžeme mít koulovej. Motor, bez vás, budou vlaky, budou auta první. Tak to je super. Tady se můžeme dostat nahoru. Takže když budeš mě následovat. Jo, já... Ty jsi tady, aha. No, já jsem to zvládnul. Nechceš ještě jeden ten reaktor? Co se z něho dá udělat dalšího, krom toho motoru? Vůbec nevím. Já ho vykopu, v pohodě, běž dál zatím.
Jdeme dál, teď to je docela dost velký, ale tady... Oh, Citrone, pojď sem! Nemůžu, kopu. Už je tady! Jsem v 50%. UR Gast, to je ten boss, lidi. Jako your mama, ajaj. Ha, už po něm házím ty jeho... Jo, už ho hitu. Tak počkej taky ne, ty ho zabije sám. Já nemůžu. Tam jsem, prosím tě, kde je, jo, už ho vidím. Už ho hituju ho, pojď. Co se to děje, najednou začalo pršet. Nevím, ale praštil do mě blesk. Střílím do něj. Střílej, já tady zkusím jít tady tudy, no, ale uvidíme, co tady najdu. Ty jeho náboje mu možná ubírali víc ty projekty. Sebni, dobrý. Ještě mám 5 šípů, co no, to já si to radši nechám nakonec. Radši to není odrážej, když ti to jde. Počkej, já tady jsem našel nějakou gas trap. Jo, to je dobrý, to když zapneš, tak ho chytíš a můžem do něj řezat mečem. Jo, už je tady. Můžu ho chytit. Ale musíme ho nejdřív přilákat na to. No právě. Ghostbusters, a nekřížit paprsky. Počkej, já ještě držím. Počkej, střelím na něj, letí nade mě. Počkej, bych z toho? Jdu. Co se děje teďko? No to jako bude chrlit paprsky, že jo, když to zapneš. Aha, tak ne, tak to bylo na jedno použití možná. Právě, asi. To nevadí, tak do ní odpalu ty projektily. No teďko právě vůbec nic ne to. Nestřílí. Proč nestřílíš? Střílej. Jak vrachťácí. Jak ta snowboardňácí. Ne, to bylo něco jiného. Já vím, neboj. A já si myslím, že jemu právě vadí to, že prší. Myslíš? Tak já dám weather clear. No, já i to, já i... Jestli to není nějakej... Skript? Ale teď neprší. Já nevím. Já ho zkusím trefit ještě. Ale nestřílí, já mám poslední šíp, tak už ho nechci radši moc hitovat. Je to nějaký zvláštní. Jestli právě nemáme udělat něco s těma věcma, co jsou tady na rohu. Na rohu? Tady tohleto, jak jsem právě zničil. Počkej, tady ještě komutálně tady zabijím. No počkej, ty tím nabíjíš tu trapku očividně, když je zabiješ, hele. A teď ji můžeš použít, ha. Ale musíme ho nalákat. Počkej, hele, jde tam, pojď. Jo, je. Yeah. Nice. Hezky, a odpaluj to do něj. Jo, trefil jsem. Snažím se. Musí střílet. Pojď. Jau. Je dobrý, jak má ty chapadla, že se dobře trefuje. Oh, super. Zase ty malý, tak je zabij. Jo, zap to. Tak a spust to zase. Pane Gaste, pojďte sem. Počkej, my to musíme asi... Pojď sem. Zapni. Tady je další zase. Zabijem je, nabijem to. Ještě další, super. On nejde k nám, do hajzlu. Tady tak krouží, hele jo, otáčí se. No teď by tu byl býval, škoda. Jež by aspoň střílel. Jejda, aha. Falling Anvil? What? Nevím. Mě zabila Anvilka. Počkej, teďka ho můžeme chytit tamhle. Tak to udělej, já si tady vezmu věci. Teď to všude hoří až moc na mě. To zkusím tady. Ještě to chce něčím nabít ještě. Podle mě ten déšť je poison nějaký. Je, viď, já taky když vylezu ven, tak mě to hituje. Asi jo. Jak to máme udělat, boha, aby se k nám dostal? Ty musíš ho lákat na sebe, asi nade mnou teďka třeba je, ale ta past není nabitá. Zkus! Ještě jednou musím zabít aspoň, počkej. Tak nebo ne, počkej, nejde to, já ti řeknu, buď tam u no, toho. No, je skoro nabitá, potřebuji ještě jedno. On je teďko hrozně daleko, počkáme si, až on k nám přijde. Musíme mít nabité všechny tři, dobře, tu jsme dva. Počkej, ještě chvilku. Čekám, až se to něco spolne, ještě nemůžu. Ne, už můžeš, mohl stačí, když na to vlezeš, tam na ten... Ne, no na pressure plate musíš skočit, to jsem vždycky skočil na něj. Dobře, no. Tím to zapneš. Tak můžu? Jo, teď! Tak pojď na něj.
Rychle. No to je rychlý, když do něj sekáš mečem. Jo? Mhm, to jo. Tak rychle, pojď. To půjde tečko, teď to půjde. Hezky. Mu ubereme tyjo docela dost. Jo, ještě utrpil blesk. Tak, a znova. No ale kam teď? Teďko se zase objevili. Tak já bych to nejdřív nabil, co ty jo, na to? Jo, já jdu nabít tu vpravo. To je chytrý, tyjo, to se mi fakt líbí. Hele, tady už je nabitá. Tady taky. Tak teď musíme počkat kam půjde. Je tady, chytám ho. Zkus to, dobrý. Dobrý, 40-30 životů. Wow, už mám málo. Hezky. Dobrý. Ještě, pojď. Dobrý, už jen poslední. Skoro. Jo, ne. On mě zabil. Hele, mám ho, jo. Já to zrovna neviděl. Promiň. Doháje. Je, promiň. Počkej, ale je fakt mrtvej? Je mrtvej, no. Super, ale je nějaká čestka, no. Kde? Achievement nemáme? No jo, máme. Hele, čestka je v tom hrozně moc karma nightu, tak ten beru. A jsou tam další ty fiery tears. Chceš to vidět? Tak je vem. Chceš to vidět? Tohle je to všechno. Jo, já to vidím, tak to určitě se ber, já mám úplně plnou. Ale, já si chci zkusit dát to. Je! Yeah! Škoda, že to nevidíš, ale já ti to dám. Já jsem si dal tu trofej na hlavu. Koukej, vem si to. Aha. Dej si to na hlavu. Já to třeba zase u něj nevidím, ale to je tak vtipný, jak prostě ty chapadla tam jsou. To je fakt hezký. No ok lidi, jelikož tato epizoda byla točená hodinu 10, tak prostě tato epizoda tím pádem dneska asi končí, budu to muset nějak sestříhat. Protože je to fakt na dlouho. Ale tímhle tím, že jsme udělali tohohle bose, tak jsme si odemkli jak přístup do další éry, nebo do další, jak se to říká tady, éra, no, ne? Jako epochy, do dalšího věku. Epochy, věku. No, do dalších věků, no. A hlavně zase můžeme pokračovat ještě v těch bosech, protože ty bosové zase budou nám dávat zase další jiné věci, protože jak tady máme ty advancementy, koukněte na to, udělali jsme toho liče, nebo takhle, nejdřív jsme udělali asi nejdřív Nagu, že jo, samozřejmě. Mm-hmm. Udělali jsme potom toho liče, pak jsme udělali Hydru, pak jsme udělali tady toho Karmaita, nějakýho toho, že to bylo, nějaký toho Fantoma, ano. Jo, Fantom to byl. Teď jsme udělali tady tohohle UR Gasta obřího a teďko nám zbývá udělat teda Clear Skies, kde tady máme nějakou sněhovou královnu, pak teda toho Yetiho, Yetiho asi dřív, jo. No a pak tu královnu. Takže to ještě bude zajímavý. Jestli můžu, tak ještě řeknu, že pak jsou asi další dva bossové a pak je ještě nějaký závěrečný hrad. Ale my zjistíme, jestli náhodou už nám nestačí tyhle ty věci na ten Coal Engine a dali bychom zase nějakou kraftící a postupující epizodu. Přesně tak, teď koukám ještě, že give the questram. What is it missing? Jo, to že musím dopadnout se vesníst nějaký ty... No, toho berana, vždyckýho. No, berana. No, ok lidi, tohle bude tím pádem všechno pro to dnešní video. Já si připadám hrozně divně, jak mám to na hlavě tu trofej, jak ty chapadla, prostě jak David Jones si připadám z Pirátů z Karibiku. No, nicméně, doufám, že se vám lidi videjko líbilo, pokud ho dejte like, určitě se nezapomeňte podívat na minulou epizodu s Cizanovi, pokud jste ji teda neviděli. A my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Mějte se a dejte like, čau.